FBI něco, s čím si neví rady, zavolají jeho. Steven Broderick, FBI. Tentokrát řeší nejnebezpečnější případ své kariéry. Potřebuju záchranku, ale hned! Washington chce případ uzavřít. Dostává se do nehostinného světa divokých hor. Jeho syn našel stopu. A čím víc se blíží k pravdě... Našel jsem ho! Jesse! Tím víc se blíží k nebezpečí. Jsem připraven! Jesse je v nebezpečí. Ve velkém nebezpečí. Vězňové chystají vzpouru. Z pronásledování se stává osobní záležitost. Je to můj syn, Roxanne. A brány pekla jsou otevřeny do kořán. Archa neviňátek.